Princ v kurníku. Vypráví se, že byl jednou jeden čvec a ten měl 3 dcery, Pepinu, Jiřinu a Mařenku. Byli chudí jako kostelní myši. Čvec chodil po vsích spravovat boty, ale domů nikdy nepřinesl ani 6. Nešťastníku, říkala mu žena, když se vracel domů s prázdnýma rukama. Co dnes budu vařit? Švec padal únavou, ale řekl dceři Mařence, která byla nejmladší. Poslyš, pojď se mnou nazbírat něco na polévku. A šli do polí sbírat byliny na polévku. Hledali a hledali a na jednom poli Mařenka našla velikou řepu. Ať tahala, jak chtěla, nedokázala ji vytrhnout ze země a musela zavolat otce. Pan táto, pojďte se podívat, co jsem našla. Nemohu ji vytáhnout. Popadli řepu spolu a tahali, tahali, až ji vytáhli. Pod ní se objevily otevřené padací dveře. Z otvoru vyhlédl hezký mladík. Co tu hledáte, krásná dívko? Zeptal se. Co bychom tu hledali? Umíráme hlady a sbíráme něco do polévky. Jestli jste chudý, já vás obohatím, řekl mladík ševci. Nechte mi tu svou dceru a já vám dám pytel peněz. Cože? Mám vám tu nechat svou dceru? Bědoval ubohý otec. Ale mladík ho tak dlouho přemlouval, až vzal peníze a nechal Mařenku, aby s tím mladíkem sestoupila do podzemí. V podzemí byl tak nádherný dům, že dívce připadalo, jako by se octla v ráji. A dalo by se říci, že si tam Mařenka žila šťastně, kdyby nebylo toho, že nevěděla nic ani o otci, ani o sestrách. Švec si mezitím každý den dopřával k jídlu kuřata a hovězí a jen si liboval. Jednoho dne mu Pepina s Jiřinou řekli: Otče, dovedete nás k sestře? Došli na místo, kde tehdy našli řepu. Zaklepali na padací dveře a mladík pustil dívky dovnitř. Mařenka byla velice šťastná, že zase vidí sestry, a provedla je po celém domě. Jenom jeden pokoj nechtěla otevřít. Proč? Co je uvnitř? Ptali se zvědavě sestry. Nevím, protože jsem tam sama nikdy nebyla. Manžel mi to zakázal. Potom se Mařenka šla česat a sestry jí pomáhali. Rozpletli jí cop a našli v něm přivázaný klíč. To musí být klíč od toho pokoje, co nám nechtěla ukázat, pošeptala Pepina Jiřině. Dělali, jakože Mařenku češou, a přitom jí odvázali klíč. Potom se potichu odkradli a otevřeli ten pokoj. V pokoji bylo plno žen. Jedna vyšívala, druhá šila, jiná stříhala a zpívali. Šijeme košilky a tucty plínek, brzy se narodí královský synek. Ach, naše sestra čeká dítě a nic nám neřekla, povídali sestry. V tom si však ženy v místnosti všimly, že se na ně někdo dívá. Jejich krásné tváře zežloutly a zošklivěly, až se všechny proměnily v ještěrky a mloky. Pepina a Jiřina utekly. Mařenka viděla, že sestry jsou vyvedené z míry. Co je vám, sestřičky? Nic, chtěli jsme se s tebou rozloučit, protože už odcházíme. Tak brzy? Ano, musíme se vrátit domů. Ale co se vám stalo? Tak my ti to povíme. Vzali jsme ti klíč, který si měla zapletený v copu, a otevřeli jsme ty dveře. Ach, sestřičky, to bude můj konec. Ty ženy v zakázané místnosti byly ve skutečnosti víly a přikázali mladíkovi, kterého tam v podzemí drželi jako ve vězení, musíš vyhnat svou ženu. A hned. A proč? Zeptal se mladík se slzami v očích.
Musíš ji i hned vyhnat. Rozkaz je rozkaz. Rozuměl jsi? A tak musel nebohý manžel jít za manželkou a říci jí, i když mu to rvalo srdce, musíš okamžitě odejít z tohoto domu. Víly tak přikázali. A jestli neposlechneš, jsem ztracen. To moje sestry zavinily tohle neštěstí, zlikala dívka. Kam já teď půjdu? Vezmi si tohle klubíčko, řekl jí manžel. Přivaž konec niti na kliku u dveří a cestou odvíjej klubíčko. A na tom místě, kde se klubíčko úplně rozvine, se zastav. Zoufalá Mařenka poslechla. Šla a šla a odvíjela klubíčko, které jakoby nemělo konce. A když přišla pod balkon překrásného paláce, klubíčko se rozvinulo. Byl to palác krále Křišťála. Mařenka zavolala a z balkónu vyhlédli komorné. Prosím vás, řekla dívka, nechte mě tu dnes v noci přespat. Nemám kam hlavu složit a čekám děťátko. Mezitím totiž zjistila, že bude mít dítě. Komorné šli vyřídit její prosbu králi Křišťálovi a královně. A ti odpověděli, že jen tak kde koho do domu nepustí. Před mnoha lety jim totiž víly odnesli synka a od té doby už o něm ani neslyšeli. Takže nebylo divu, že nedůvěřovali neznámým ženám. Ubohá dívka prosila, pusťte mě třeba do kurníku, jen na jedinou noc. Komorným bylo dívky líto. A tak dlouho přemlouvali krále a královnu, až dostali svolení, aby zavedli dívku do kurníku a donesli jí kousek chleba, protože umírala hlady. Vyptávali se, co se jí přihodilo, ale dívka jen vrtěla hlavou a neustále opakovala. Ach, kdybyste věděli. Ach, kdybyste věděli. Téže noci se jí narodil krásný chlapeček. A jedna komorná to hned běžela říci královně. Milosti, ta neznámá dívka má tak krásného chlapečka a je podobný vašemu synovi, jako by mu z oka vypadl. Mezitím řekli víly mladíkovi, který byl stále v podzemí. Víš, že se tvé ženě narodil krásný chlapeček? Chceš se na něho jít dnes večer podívat? Třeba dovedete mě tam? Té noci. Někdo zaklepal na dvířka kurníku. Kdo to je? Otevři, to jsem já, otec tvého dítěte. A Mařenka viděla vcházet svého muže, který byl tím princem, kterého kdysi víly unesli a teď ho přivedli, aby se podíval na svého syna. Princ vstoupil dovnitř, všechny víly za ním a kurník byl najednou obložený zlatem. Na nuzném lůžku se objevila zlatem vyšívaná přikrývka. Kolébka dítěte byla najednou ze zlata. Všechno zářilo, že bylo vidět jako ve dne. Hrála hudba, víly zpívali a tančili a princ kolébal dítě a říkal, kdyby tak můj otec věděl, že si jeho syna syn, do zlatých plenek by tě balili, ve zlatých kolébkách kolébali, byl bych s tebou dnem i nocí. Spinkej, spinkej, malý princi. Víly tančili, vykláněli se z okna a zpívali. Kohouti ještě nekokrhají, hodiny ještě neodbíjejí. Ještě je čas. Nechme teď víly zpívat a podívejme se za královnou. Přišla k ní komorná a povídala. Paní královno, kdybyste věděla, u té neznámé dívky se dějí nevídané věci. To už není kurník, je tam světla jako v ráji. Zpívá se tam a ten hlas, jako by patřil vašemu synovi. Poslouchejte, jen poslouchejte. Královna šla ke dvířkám do kurníku a poslouchala. V tom ale zakokrhal kohout. Všechno zmlklo a ani světlo už dvířkami neprosvítalo.
toho rána, přinesla té neznámé dívce kávu sama královna. Poslyšte. Povězte mi, kdo tu byl dnes v noci? Dívka odpověděla. To vám nemohu říci. A i kdybych mohla, co bych vám řekla? Sama jsem nevěděla, kdo přijde. Královna naléhala. A kdo to mohl být? A kdyby to byl můj syn? Tak dlouho ji přemlouvala, až jí dívka všechno pěkně od začátku vypověděla, jak šla sbírat byliny na polévku a všechno ostatní. Vy jste tedy žena mého syna? Zvolala královna, objala dívku a políbila ji. Potom jí řekla, dnes v noci se ho zeptej, jak bychom ho mohli vysvobodit ze zakletí. V noci ve stejnou dobu přivedli víly prince. Víly se pustili do tance a princ kolébal svého syna a zpíval. Kdyby tak můj otec věděl, že jsi jeho syna syn. Do zlatých plenek by tě balili, ve zlatých kolébkách kolébali. Byl bych s tebou dnem i nocí. Spinkej, spinkej, malý princi. Zatímco víly tančili, dívka se zeptala svého muže. Řekni mi, jak bys mohl být vysvobozen ze zakletí? Princ odpověděl. Kohouti by nesměli kokrhat, hodiny by nesměly být, ani zvony by nesměly zvonit. Ulice by se musela přikrýt blankitným plátnem s vyšitým měsícem a hvězdami, aby to vypadalo, že je stále noc a nepoznalo se, kdy se rozední. A až už by bylo slunce vysoko, plátno by se stáhlo, víly by se proměnily v ještěrky a mloky a utekly by. Druhý den ráno dal král vyhlásit tento rozkaz. Zvony nesmějí zvonit, hodiny nesmějí být a všechny kohouty je nutno zabít. Všechno bylo připraveno a v noci se v obvyklou hodinu víly pustili do tance a princ zpíval. Kdyby tak můj otec věděl, že jsi jeho syna syn, do zlatých plenek by tě balili, ve zlatých kolébkách kolébali. Byl bych s tebou dnem i nocí. Spinkej, spinkej, malý princi. A víly vyhlíželi z okna a zpívali. Kohouti ještě nekokrhají, hodiny ještě neodbíjejí. Ještě je čas. Tančili a zpívali celou noc. Co chvíli vyhlíželi z okna a když viděli, že je ještě noc, zanotovali znovu. Kohouti ještě nekokrhají, hodiny ještě neodbíjejí. Ještě je čas. Když bylo slunce vysoko na obloze, stáhli plátno. Všechny víly se proměnili v ještěrky a mloky a rozutekli se. Princ a jeho žena padli králi a královně do náruče a byli spolu šťastní, Mařenka a její princ. My zůstali tady a nemáme z toho nic.